Ahoj děti, na straně nadepsané G2 v prvním cvičení se podíváme na jedno interaktivní cvičení. Tak, budeme skládat slova. Řekněte, co je na obrázku, rozdělte na slabiky a diktujte mi písmena. Poslouchám. Složili jste slovo guma. Nepamatujete, co to je? Fretka. Fretka. Tak, děkuji za pomoc. Další slovo. Gekon. Diktujte. Další slovo. Tak to znáte. Rozdělte na slabiky a diktujte mi písmena. R, O, G, A, L, O. Složili jste slovo rogalo. Pozor, když se ten míč dostane do branky, tak je to... A po písmenech. O. Gól. Tak, tady je to cvičení, to se jmenuje... Opět dlouhé O, řekněte to pořádně. Yoga. Tak jídlo má název. Po písmenech. Guláš. Tak to je známé a už to říkáte. Ani nestačím skládat. Lego. Tak pozor. Zapomněli jste? Nápověda. Někdo to ví, já vím. Harfa. Harfa. Tak to zvládáte. No. Složili jsme slovo gazela a Agátka nás chválí. Takže já vás chválím taky, protože jste se velice zlepšili ve skládání slov. A je tam ještě jedno interaktivní cvičení, které bude následovat v dalším videu.